Tyhle záběry asi znáte. Září roku 73 a otevírají na Dysdolise. Za chvilku tam tudy projede autobus a už jsem někde říkal, že v tom autobuse jeli baráčníci a mezi nimi jsem byl i já. Takže byl jsem úplně první, kdo potom na Dysdolise 73 projel. Tenkrát tam byl opravdu velká spousta lidí. Není divu, bylo to, čekalo se na to dlouhá léta. A tady je vidět, jak vlastně jde generalita nebo představitelé Lise nad Labem. Myslím, že je tam určitě i tehdejší předseda Národního výboru. A hezký je tenhle ten pán, který ukazuje dopředu. To bylo to, že se údajně uvažovalo o tom, že nadjezd bude pokračovat přímo rovně po Vysoké Mezi a naváže na most. Už se to pak neuskutečnilo. I tohle to je zajímavé. Je tam totiž záběr na místo nadjezdu, které se objevilo na Facebooku jako fotka. A je na tom místě vidět, že to místo asi oblíbili fotografové i filmaři. Tata tam tehdy točil nás, jak jde by do města. Stavařsky je zajímavá věc jiná. Že nadjezd se vlastně stavěl od Lise směrem k Litoli, tedy podle betonáže těch sloupů. A dneska se bourá obráceně. Proč autobus a proč baráčníci? No, jeli jsme do Čelákovic, kde jsme nastoupili do vlaku, abychom o pár hodin později přijeli na Lišské nádraží jako historická rekonstrukce prvního vlaku, který přijel od Prahy. Mimochodem, poznáváte toho zřízence, který vyzvání zvonem? Ještě jednou pomalej, sudejme mu fousy. Ano, pan učitel Žíla. Tady všichni volají, hledají, kde zůstala Mařenka. Ano, paní Kolocová se trošku zapomněla ve vlaku. Tady se pan Vidra s paní Blahutovou domlouvají na tom, co všechno se z Prahy přivezli. Zkrátka, hrali jsme si na to, že ten vlak opravdu přijel. Pak se zatančila česká beseda. Možná, že se tam některý z vás pozná. Já se tam poznal určitě. Babička Bubeníková naučila českou besedu v podstatě všechny děti v Lise nad Labem v té době. Zájem byl velký, no. Něco se dělo. A po besedě nádechovka zahrála k pochodu a šlo se slavit. A je tu neděle 15. dubna 2018. Pan starosta dává rozhovor jak České televizi, tak místnímu vysílání S-News. No a tohle to už jsem já, jak se dám do auta. A výjimkem budítem, který má kameru, nás pan starosta veze na litovskou stranu nadjezdu. V roce 73 jako jeden z prvních, v roce 2018 jako poslední, kdo přejel nadjezd z Lise do Litule. Další vozidlo tady projede, když to bude dobře, za půl druhého roku. Pro místní funguje náhradní trasa, která ale vede přes dva nechráněné přejezdy, ale k tomu se ještě vrátím. I já jsem si neodpustil ukázání toho směru rovnou na most. Podle všeho to ale i tenkrát byl jen momentální nápad, i když tehdy pár domů dole v Litoli pod okny školy zbouráno bylo. A tady jsou ty dva asi v tuto chvíli neexponovanější nechráněné přejezdy ve střední Evropě. Lisáci, prosím vás, dávejte si pozor. Opravdu ten vlak má několik desítek tun. Dívejte se pořádně. Bylo by škoda, kdyby skrze nějakého hlupáka se tahle ta objízdná trasa, byť jenom pro lisáky, musela uzavřít. A ještě malá exkurze do historie. Jak se lidé v době výstavby nadjezdu dostavili z Lise do Litole a zpátky? Nadjezd se stavěl, závory už byly zrušené, takže nikoli se dostavat museli. Samozřejmě a dodnes jsou u nádraží stopy. Tady jsme v Čelkově ulici a tenhle ten prapodivný slepý konec není nic jiného než pozůstatek po přejezdu trati, který zde byl nainstalován v době výstavby nadjezdu. Na druhé straně u nadjezdu kousek vedle Penny se původně chodilo zde mezi budovou z uhelných skladů a dětí domem. Tady byl chodník, kde byly závory na pěší provoz. Tady už potom není ani stopa. Tuhle tu trasu přes Ostrou, Stratov, na druhou stranu bývalého nadjezdu si budeme asi dlouho pamatovat. Je to jediný možný obchvat pro auta, která nemají povolení od radnice používat ty zmíněné přejezdy. Dávejte na těch přejezdech opravdu dobrý pozor. Nejezděte na červená světla. Jenom lokomotiva má 88 tun.
A kdo má aspoň základní znalosti z fyziky, tak ví, že na fleku nezastaví. V případě nehody, která by se tam stát mohla, by asi trasa byla okamžitě uzavřena a museli by v těch 15 minut jezdit všichni.